vlastách, abych to zazpíval. Nevíš, imituješ hlasy? Seš konkrétní imitátor? Ne, no tak živím se mluvením, to je pravda. Novotný, vole. Ne, ale já když mluvím, tak si většinou všichni myslí, že mlčím. Co to je za kebela, vole? Kdo to vybral, vole? Mrtlo, vole, nevíte. Jsi nahulenej, vole, nevíte. Ty, když mluvíš, tak mlčíš. No, v podstatě jo. V podstatě jo. Já si tě musím pustit. Tak kdybys nezačínal, tak kdy začal před pár měsíci hubnout, tak bys mohl dělat se mnou, člověče. Ty bys byl krásnej bariton. Jo, Matáš. To jsi nějaká hudební skupina, vole? Tak jsi dal pryč, čáče. Bachor? No. Bzycho? No. Co ti teďka seš jako zaspívat, jako? Bzychomluvec! Dobre si to zvládol, ale dokonca si nemal ani nejaké také odchylky strašné. Zlepšuješ sa, Richard. Myslím si. Čejo?